Počkej. Já se natočím, ne? Badíku. Jdeme tamhle dál, protože tady všechno schodí. Badíku, no co to žereš, to tam našel. Už ty myslíš i ruku? Ty jsi šikovný. Můžu mu dávat jako lehní a tak? Jo. Je. No teda. Motvolka, ty už jsi motvolku, to je pan nejlepší. Dělej, dáváš pomalu. Ty teda strašně úplně neuvěřitelně slintáš. Ty jsi tak, to byl nějaký dobrman. Ty jsi tak dobou, ne, nebo šim. To je fakt úžasné, to je fakt krásný zvíře. Vy je krásný, no. Můžu tady si vzít takhle tady ten ubrousek? Jo, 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 jo. Jsi zvědavý, se jde hned podívat. Říkala, máte mít boty, tak.